To tankuje prdel. Máš a půl tisíce. Posádka je experimentovaná, ale našli jsme černou skřínku. Prdík přichází. Další prdík. LOL. Jinak do ní pak půjdu. A já. Máme spotit jako že semka. Jo. Ten byl dobrý. Ty piči pravděpodobností spotneš. Prdík. Už ho spotlej. Šéfe? CDčko. Jako teď nemusí pokračovat, tak nejsou. Jsem mrtvej, no. Bys to nepamatoval. Nestihnu. Pěkně to stojí, Je strojka pušuje se... Ten byl hodně dobrý. Dvojka. Taky. Svítěm. Taky. Dobře. S trefím. Ty nevíš, víš jak hoří? On nemá hasičák, já ho trefil tak skurveně malým okýnkem. Hold down. Hej, Ale jenom měkký chanet. Děkuju. Usar. To je vagina.
určitě, hlavně mě takhle kovej, vole, že by nedal ani o Vánocích myslím. On je po třetí cinkla. Hej, takže bych si Ty mohl... vole, víš co mě teďka dalo za litra? Kurva. A testopadinu. A já. A Tady ten tit. jo, tady jsem, tady takhle. Tady na... Až na... A toto si uklidíš dneska, jo? Jo, jo. Co teda? Yeah.